Dobrý den, dámy a pánové, mé jméno je Sterak, který já vás vítám u dalšího videa, které vám přináší server sofi.cz. V tomto videu se podíváme na hru Mario. Není to klasický Mario, jak můžeme vidět, logo Mario není zas tak obyčejný, jak vždycky bývá. Mimo místo O je tady portál. Takže ano, ti bystřejší z vás už mohli usoudit to, že toto není obyčejný Mario, toto je Mario s Portal Gunem, jak originální. Tato hra je od nezávislé skupiny vývojářů, kteří si říkají Stab Yourself, na jejich internetové stránce můžete najít spoustu modifikací na staré hry. Je tam, myslím, Pac-Man, je tam Orthorobot, hra, na kterou jsme udělali video, a spousta dalších her, rozhodně to stojí za shlédnutí, protože všechny tyto hry, včetně této, jsou zcela zdarma, tudíž pokud máte zájem si tuto hru stáhnout, navštivte jejich odkaz, na který naleznete. Odkaz pod videem, jak samozřejmě už název napovídá. Dále, tato hra je až pro 4 hráče, bohužel zatím jenom na stejném počítači. Původně jsme měli v plánu to zahrát s Martinem a udělat na to video, bohužel zatím tato hra nepodporuje jakýsi online kooperaci, tudíž jsme nuceni počkat a já jsem se rozhodl, že tuto hru mezi tím uvedu. Ukážu, co ta hra umí, čím se vyznačuje, jaké jsou její možnosti a poté bychom se s Martinem vrhli na jakési normální videa. Tudíž dáme si hru pro jednoho hráče, dále tady máme level editor, máme tady možnosti přizpůsobit si svého Maria neskutečným způsobem, máte možnost vybrat barvu čepky, možnost vybrat barvu vousů a vlasů, dále kůže a hlavně jsou tady klobouky. Je tady řada různých klobouků od koruny po, já nevím, banán, ptáček, obrovský klobouk, já nevím co, další něco, Robin Hood, to byl Link spíš. No je tady toho neskutečně moc, já si vezmu zpátky tu, kterou jsem měl, což je, už ani nevím, která to byla, tato. A jsem černý Mario s bílými vousy a s modrými kalhotami, takže prakticky žádná rasa se na mě nemůže zlobit, že jsem si nevybral něco z nich. Samozřejmě si dělám legraci. Portály si můžete měnit, ať jsou růžové, červené, modré, žluté, bílé. Bílé ne, což je velká škoda, takže já jsem si vybral modro-modrý. A to je prakticky všechno, co si můžete vybrat, já myslím, že to je mnohem dostačující. Dále tady máme level editor. Ano. Takhle, nenápadně jsem snížil zvuky a toto je prakticky editor, máme normálního Maria, který může skákat, tady nemůžeme hrát, tady můžeme pokládat bloky a konkrétně je to moc hezky udělaný editor, prakticky když si dáme escape, tak si můžeme najít všechny ty různé nesmysly, které můžeme postavit, jako je třeba tady toto, třeba jsem si rozhodl, že tady postavím obrovskou zeď, kterou nikdo neprojde. A hotovo, nikdy prostě neprojde, protože jsem řekl. Dále tady je řada různých obláčků, já nevím čeho všeho, houby tady určitě najdeme. Ano, portál, dokonce z portálu, tady asi na krabice, dále nevím. Ano, potom nepřátelé, houbičky, začátek, je toho neskutečně moc, dále tady máme různé nástroje, které jsem ještě nějak zatím neprohlédl. A potom mapy, které si můžete vytvořit. Můžete si vytvořit, kolik prakticky chcete, můžeme vidět, že jich tady neskutečně moc. A některé mají dokonce více světů. 6 světů, 7, 8 a posledním jsme, ano, hradu. A to je finální, tudíž my se vrátíme do hlavního menu a dáme si normální hru. Ano, máme 3 životy a můžeme běžet levým shiftem, jak nám napovídá nápověda. Teď nevím, jestli se ode mě něco, ano. Takže tohle je klasický Mario, dámy a pánové. Věřte nebo ne, máme tady nepřítele, co uděláme? No skočíme na něj. A máme z toho vodu. A jediná výhoda, kterou máme v této hře, nebo spíše jakési privilegium, a to je, že můžeme čarovat portály. To je neskutečné, jak někoho napadla kombinace těchto dvou. Portály fungují naprosto stejně jako v normálním portálu, prakticky bych se mohl vynasnažit udělat něco takového. Tohle bylo dokonce v traileru, pokud si vybavuju dobře. A nyní... Uí, a jsem pryč, Mars, a vrátím se zpátky. Oh, houba, hergot. Ne, kam mi ta houba jede? Stůj, je moje houba, sakra. Tak zrušíme portály a vezmeme si houbu. Houba nám stejně jako v Mariovi předchozím umožní zvětšení se a darování si nám jakéhosi, oh, sakra, života. Máme neskutečně moc možností, co můžeme dělat, můžeme ho třeba tohle neskutečně hnusného škaredého týpka, který nás vždycky zabil v původní hře, poslat sem a poté je můžeme poslat v nekonečné smyčce, třeba takto. A už tady bude loadit do konce konců. A to z toho určitě bude mít radost, anebo prostě zabijeme. Jak bychom to udělali nějak hezky. Tak, už tam jsme sem. A nyní, tadadá, takticky. A tady jsou dva, tím pádem budeme muset... co kdybychom udělali něco takového, co se stane? Nic, aha.
Už jsme... Ale no tak. Takže to mě pěkně naštvalo. Fajn. Tak, těž jsme se to přeskočili. No, to je velká škoda, že jsem umřel. Tak, hřibeček, hřibeček, fajn. Tak, kam jdeš, kam jdeš? No tak on mi tady spadl, to nevadí. Můžeme rozbít už i bloky, což je rozhodně fajn. Ale je to taková dvousečná zbraň, protože my si ničíme vlastně ten terén, po kterém půjdeme. Chceme body, chceme body. Sem. Fajn, to jsem takhle zvládl. A želva. Želva je pěkné svinstvo, protože na ní můžeme skočit. Po druhé. A najednou letí. Neskutečně rychle. Bože. Dobrá. Dobrá, a je pryč, to je fajn. Jinak já myslím, že vysvětlovat tady tyto krabice normálním lidem není ani třeba. Omen, zkusíme něco udělat naprosto perfektního a to je toto. Au, sakra, to se nebylo tak úžasné, jak jsem čekal. 200 bodů je fajn. Žádný hřib, nic. Opravdu. A, kytička. To je, myslím, nesmrtelnost, nebo něco takového. Tak jsme, jo, bože. Ano, jsem výjimeč. Co, dostal jsem infarkt? Co mě právě zabilo? Tak, dobře. Asi vážně infarkt. Perfektní, dobrá tady, takže... A moment, uděláme to. Tak, hvězdička. Ne! Ne! Utíká mi hvězdička. Doprčit s ní. Nevadí, no, stejně jsem nikdy neměl rád. Tak, zkusíme. A! Stoj. Tak, a hvězdička, počkej mě. Ne, co se to stalo? Tak, tohle je nesmrtelnost. Jsem nesmrtelný a ničím úplně všechno, co mi přijde pod moji nohu, v tomto případě ne pod ruku. Tak, a tak. A už nejsem zase tak výjimečný, už jsem unormální. Tak, portály moc nepoužíváme, tudíž to trošku napravíme. Tak, ou, oh, sakra, ou, oh, tak tohle bylo, ou, oh, ne. Co se to právě stalo? Doha je s tím. Dobrá tedy, už mám jenom jeden život, sakra. Měl bych přestat blbnout. Tak. Tak, tohle vyřešeno, ne. Tak tohle bylo na nejvíc smutné. Konec hry, smutné. Dobrá, tady zkusíme to ještě jednou, tentokrát to zkusím prosvičet trošku větší rychlostí, aby jsem neukazoval pořád jenom tu jednu samou věc dokola. Tudíž, hra pro jednoho hráče, 3 životy, perfektní. A nyní to proběhneme značně rychleji. Počkat, kde je ten? Kde je ta holba? Tady. Tadá. Pojď, fajn. Tak, schováme portály. První nepřítel. Tak, moment, uděláme to zajímavě, uděláme zajímavou přepravu. Tak, perfektní. A double kill, ne! To jsem se nepovedlo. Doprčit s tím. No, co se dá dělat, jo, rekruty. Tak, jeden, ne, počkat, oba, potřebuju. Tak jo, proč ne? Dobrá tedy, já se zkusím dostat, sakra, ne, proč? Zajímavá hra. Tak, želva. Tak. Perfektní. GG, wow, to bylo hezké. Tak, proč nejste mrtví? Vy jste měli být dávno mrtví už. Tak, moment. Co jsem to udělal právě? Tak, fajn. Kde byla ta kytička? Ne, houba. Pojď. Ne, počkat, houbu. Ne. Houbu budu potřebovat. Fajn. Perfektní, zavřeme tyhle portály, vezmeme si pár mincí. Já vím, že tady byla někde schovaný blok, do kterého jsem mohl praštit hlavu víckrát a on mi vlastně dal více mincí. Nemůžu si tady, ne, tady ještě ne. Tak teď se mi úplně pomátl, teď vůbec neví, co se děje a já zautočím. Tak jsem je rozdělil, což je fajn. Tak, asi dole. Kde je ta speciální kostka? Nebyla nějaká schovaná? Je možné. Třeba tady. Tady taky nemůžeme jít, bože můj. A to už je konec levelu. No, a jestli víte, jak končí Mario, tak je to tak, že musíte skočit co nejvýš a tím stáhnout tu vlaječku. Tudíž, vzhledem k tomu, že máme portal gun, tak toho využijeme. A uděláme to trošku takto. Co se to právě stalo? No tak, proč to nefunguje? Ne. No fajn, 400 bodů, proboha, krucí písek, co se to právě teďka stalo.
Dobrá, tady tak tohle nebylo rozhodně to, co se stát mělo. Velká škoda. No a abych neprozrazoval moc, tak se podívám jenom na malinký kousek dalšího levelu, ve kterém se podívám asi do podzemí, ano. Tak a tady je to všecko větší sranda. Tak a jsou blízko sebe, perfektní. A hnedka tady máme spoustu bonusů. Kytička, fajn, ale ta kytička mi dá infarkt, jako minule. Nebo ne? Ne, tak tato ne, tato není zlá. To je rozhodně dobře. Počkat, tohle může být ta tajná. Tebe nechci, pojď sem. Tak, a tady budu potřebovat. Ano, to je ona! Jackpot! Fajn, stačí. Tak, a tady máme želvu. Oh, co se to právě? Ty jsem udělal zbraň? Dozduš? Ne, zrušit portály. Bože můj, co se to právě stalo? Dobře, to nebylo ani trochu hezké. Tak, ne, na druhou stranu, dobrčí, teď můžu se přeskočit. Fajn. Fajn, poměrně úspěch. Počkat, uděláme to takhle. Mince, fajn. Dostám za nějaké body vůbec? Herkot, zrušit portály. Fajn, tady je moc. Ne, tak teď jsem se lekl. Tak. Ne. Tak a tím to končí ukázka druhého světa, protože evidentně zbytečně umírám a nechci prozrazovat zbytečně moc. A jakmile vývojáři implementují do této hry jakousi online kooperaci, tak se okamžitě můžete těšit na video společně s Martinem, protože portál je tak trošku naše parketa. A já věřím, že se vám bude líbit. A pokud se vám toto video líbilo, určitě ho nezapomeňte lajknout. Pokud máte zájem o další videa tohoto typu, rozhodně rád se zapomeňte odebírat, nebo se podívat na náš YouTube kanál, Facebook nebo forum, protože my budeme velmi rádi za každou návštěvu.